Ahoj, tak já mám dneska takovou inspiraci natáčet videa. Já s váma chci sdílet, protože mi tady přichází pod pyramidou slunce takový aha momenty, že mám chuť právě se podělit. A tohle si myslím, že je tak jednoduchý a tak zřetelný, takže ta věta aha momentu je, když zmizí diváci, tak se přestane hrát. A je to o té energii, čemu ji dáváme. Ať už někdo nadává na politiku, nebo moje kolegyně na techniku, na mobil, třeba s ním mrští a na systém a já nevím na co. Nejde o to potlačovat jako to, co nás štve, ale uvědomit si to a klidně to dát ven, ale pochopit, že tomu nedávat energii. Prostě a jednoduše neutrál. Vesmír se postará o tu rovnováhu, ale pokud se o ni postaráme my sami. Takže opravdu čemu dáváme tu pozornost, tak to roste. Takže ta věta mi přijde úplně magická. Dokud jsou diváci, tak se bude hrát. Představte si, že diváci zmizí, že zmizíme z toho energetického pole dávat negace ven. Co potom vlastně ty herci budou dělat? Nebudou mít pro koho hrát. A zmizí to, co nás třeba doteďka tak šíleně rozčilovalo. Takže nám držím palce. Já vám ukážu pyramidu slunce. Tady to všechno tak rychle frčí. Tolik různých aha momentů během dne, že se nestíhám divit. Mějte se super.